nevím, v jakém levelu jsem to přestal, myslím, že po té lodi, ne? Load game. Je můj save XDFS, anebo DFSFFF, chat? Tak kde do prdele? Jo, aha, ty to zmizlý bludiště, jo, tak tohle je správnej save. Za prdel pozná středověk. Quick save, soudruzi, quick load, občané, bráškové bydle, sestřenice, flare gun, brokovnice, samopal, dynamit, plamenomet. Brášci, zrádný vojenský akt byl proveden hitlerovským německým nekorejchem na naší Fenkuru z 22. června 2041 invazí na celé západní frontě. Jsme v kritické situaci. Za prdel pozná středověk. Tady jsme někde měl být easter egg na to. Naše divize jsou neporazitelné. Ale je to pravda? O armádě Nekopoleonovi Bogapart se to říkalo taky, a i tak mu Kutuzov nakopal kožíšek. Tímto vás žádám, smrt německým okupantám, za slavnu naši vlast, zaženem je až do Berlína, kurvy. To je takovej, kurva, já si musím zvyknout na ten gunplay, ty vole, týhle z té hry. Odkud na mě... Nech ti nejebká, mám 9 HP. Hatred stůl na pozadí? Proč bych pouštěl tůl na hatred, ty vole? Piči, kurva. To je stále, ten level asi bude docela těžký, jak to hraju na tu relativně těžkou obtížnost, tak budu dostávat pěknou bídu, jestli se nebudu snažit, kurva. Musím přijít zase na ten gameplay flow. Dobrý, mám ho. Safe. Co je tady vůbec? Do píči. Kámo, těch frajerů, hitscannerů. Ty hitscannery s těma kulometama, těch tam je jak sraček. A pěkně mě serou. Dosá se trapoším, no. Tak, pohodím dá. Ještě trošku healu. Haló. Čau, kucí. Teď se ještě vstane, debil. Seriózně se nechám trefit frajerem, který má akorát ty vole sekeru, jo? Proč tak řvou? Protože je to bolí, když je zabiju. Je nejlepší část na té hře, to radši ty vole loadnu, když jsem tady dostal nakládačku. To je nejlepší právě věc na tady z té hře, že jo? Protože tady je vidět, že opravdu dostávají náklad. Kurva! Co se netrefil s tou dvou hlavňovkou? Unlucky. Rozsvítíme, co je tady hezkýho? Nice, secret. To je armor, to co jsem prečko sebral? Jo, měl by být. Sejvíček? Nikol, dík za 13 měsíců, dík moc. Staliné, dík za 2x69 korun. Nikdo nepopřeje dobrou noc? Nope. I need a key. Ty pičo. Na té hře vznikly příběhy paniců. Jo. Je tomu tak, no. Ty vole, zbyl mi 69 HP. Epická wholesome Reddit situace. Necháme až schoře. Kolik to potřebuje flairu, aby začal hořet? 3, 4. Docela krušný, no. 10 nábojů do Thompsonu, to je úžasný. Za prdel pozná středověk. No nic, ale co by na to řekl Ikaro Zem z Gutlec do Rada Čůráku? Nebude žádná Rada Čůráku. Já se na to nechci dívat. Nebo no, dobře, já se na to podívám, ale ne teď. Teď to prostě a jednoduše nefílu a nepřesvědčíš mě. Unless... I need a key. Proč mám tak málo zbraní? I need a key. Čekaj, jim tam pošlu nahoru. Skvělý, ty pičo. Jo, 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 jo. Hezky opatrně. Průchod za průchodem. Bum bum, jsem ho netrefil toho debila. Nazdar holky. Kde jsou? Skurvený pavouci.
Co tu máme dobrýho? Flary, čekaj, ještě něco vevnitř? Nope. Notice. Kdyby někdo poslal 10k, tak by se na to podíval. To není pravda, to není otázka peněz, já se prostě jenom nechci podívat na to video. Já na to teďko nemám náladu. Já se na něj podívám, ale prostě až budu chtít. Není to všechno jenom o penězích, chat, ok? To je vaše, ty vole, představa, ne moje. Kurva. Tady je i tenhle pohled, jsem na to úplně zapomněl. Ty vole, ty skurvený pavouci. Já už mám maximální armor, že jsem jdu k hovnu. No. Chtěl by to nějaký klíč. Aha, už jeden mám. Poles. Kurva. Ty náboje jsou drahý, víš? Dobrý, to by bylo. Máme zrovna moon key. Danger. Tak. Je! Jsem to zastavil, to je jako vše super a všechno. Jo, to je zpátky semhle. Slaughterhouse ready. A teď můžeme jít k těm dveřím, co jsou na měsíc. Tu dí... Okay, tyhle si to nejsou, jsou jiný. Ta mapa tady, ty vole. Ta je úžasná v této hře, no. Ty mrtko. Takže takhle to bude, jo. Já jsem debil. Tohle trošku říznulo i mě, ale nevá. Nazdar, tady jsem už byl. Akorát, že já jsem tam, já jsem sem skákal. Oni neříkají banána, oni říkají marana? Ono to je, ono to něco znamená, už nevím co, do prdela, já jsem to zapomněl ten lore. Ne, haram neříkaj. I need a key. Ty vole, tady to ještě na kudlu. Nikdy nebudu hrát hru za peníze, taky Vojta potom poslal 200k tom. Jdu hrát Alien vs Predator. Myslím, že šídlo to bylo 50k, netrapoš se. Ty vole, kde je kurva ten... No to je super a všechno, ale... Marku, díky za toho novýho, díky moc, šéfe. Kam teď, ty vole, viděli jste někde dveře, které by měly... Moon key, chat? Protože já ne. Aha, tady jsou, už je mám. I need a key. Mně nejde se přijat do klubu? Jakože tě nejde dát sub, nebo... What a wonderful smell I've discovered. Jaký to krásný. Ty vole, tady je ta nejvíc metal zbraň ve hře. Ta voodoo panenka. Ta je skvělá. Tu takhle držíš. Hezky do ní budeš bodat a enemáci budou před tebou umírat. Kurevsky metalová. Co se stalo? Já už můžu vyskočit, nice. Voodoo zlul! The voodoo people! The prodigy people! The voodoo that we do! Okej, okay, oheň, to je semhle. Podívej se. Píchy, píchy, píchy a jeho to prostě zabije. Ubodáš je. Tak, jenom tady ještě zabijují ty civilisty. Kvůli tomu, že tady dělají bordel. Ups.
Pravím to killne všechno na obrazovce. Jo, to je ono, a taky to sežere, myslím, všechnu municu. Megalul, nechal jsem ho spustit semhle dolů. Ty vole, ale tady něco musí být. Potápěčka tady je, ty vole. No jistě, dagger key. Kurva, mě to zavřelo. Respektive mě to poslalo do tunelu. A to nevadí, to jsem zpátky na začátku hry, abych mohl jít rovnou semhle. Chytrý level design. Hotovo. Ještě jeden level chat. Kdo chce ještě jeden level smiley face do chatu? O, level, kde je bludiště. Tady bude ta reference na osvícený s Jackem Nicholsonem. Prostě jsem hrál, když vyšlo nový Rammstein album, tady je ten level, bylo zrovna nějak o půlnoci. Jsme ho tady pouštěli. Celý Rammstein album, day one poslech, to už dneska nejde, no. Kde se tady se zpomnožil? Pa. To jsou debilové. To je ono, baby. Chceš? Vem si. Ty minutko. Kurva, ho nemůžu trefit. Pojď dolů! Brokovnice je tak kurevsky tasty, ta dvojka. Jakmile do ní máš dost munice a posíláš tady takhle ty dva výstřely, jak tam rychle netka loadne ty další dva broky. Mmm! So good! Ty něco musí být, ne? You hear hedges rustling nearby. Něco se odevřelo. Ale co? To je cápek, co je smatý hlavu vedle lopaty. To nevím, jestli je nějaká reference. Ale je mi jasný, že to není reference na Tool, takže... I need a key. Mám svázaný ruce. Počkat, pšt. Ha? Kurva. Je mrtvej? No měl by být. Gasoline. A bundle of TNT. Kud se tady tenhle vzal? Měl jsem za to, že už jsem tu jednoho vyřešil. Ta hlava mrká, tadle. No, fakt že jo, no. Tak on se kouká a když zjistí, že se na něj koukáš, tak zavře oči, no. Velice sus. I need a key. To už je dneska třetí hra. No, variety stream, no. Velké variety. Tak, teď je čas asi jít někam zpátky. Ulala, to je secret, který je označený na mapě, dobré no. Jo, aha, já mám tohle. Čus, Spacey. Nekoukej na můj ocásek, Vojto. Chat! Já bych si nikdy nedovolil se koukat na váš ocásek. Já bych ho rovnou dal do pusy. Přesně jako Maple. Vážně? Jojo. Tak, uklizeno. Tady je průchod. Tady je průchod skrz ten jeden bazén. A skrze tenhle vlastně taky, ne? Ne, tady to je zamrzlý. Ale něco tady pak myslím, že když to roztaje, ty to musíš aktivovat, ono to roztaje a pak tady tudy má jde projít. Bathhouse. Ty kokot! To jak mě podrtili. Takový bait, že tady dostaneš panenku a na obou stranách jsou ty sráči. Tak, budeš to si prdel, dementi. Jo, ono tady ještě i z druhé strany, tady rozjebat tu stěnu, abyste jim tam vlítnuli, kde to nebudou čekat.
skvělé plejtvání na tyhle kretény. Lepší. Tak. V bazénu je tlačítko. Vážně. Máš pravdu. Jo, tady je ten moon key, tohle jsem minule hledal takovou dobu. Čum, to je tohle jump, no. Tohle to musí jít. Hehehe, nazdar. O kurva. Tyve, to nebyl zase tak dobrý nápad. Jako jsem tady pěkně zmáčknutej. Bum bum. Šupko. Safe. Já odpálím celý barák kvůli pavoukovi. Si myslím, že to je docela... To je docela normální chování. Co je tady nahoře? Vlez do krbu? Tak jo. Bohužel, ty ve, nic tady není, ale oheň mi nedělá žádnou škodu. Očividně. Co to kurva? OK. To je okolo, jasný. Jdeme tu dýma. Dík, vojedeš mě. To je hláška jak ty vole, to je hláška jak víno. Kevin, nevěděli jsme to, že budeš světový DJ, jsme na tebe tak pyšní. Jo. Ty vole, frajer s brokou pod vodou, kokot pod vodou. Duálky, Guns Akimbo. To je skvělý, no, ty vole, ale... To je jako všechno, co tady kurva je. Kam teď, kurva? Si odevřu ještě zpátky sem, ne? Do the honors a pojmenuji Jasmongold Video Pulse. Dej tam normálně úplně klasický kraj lesy, dej tam... Vojta reaguje na muže, co se měsíc a půl dobrovolně neměl. Nový plán na šťastný život, otazník. už mám tady sem levou výračku. Ty vole, já jsem minul toho Jacka Nicholsona, nebo to je až v dalším levelu? Come out, wherever you are. Come out. Ne, tady by to mělo být někde. Tohle kde je? Here's Johnny. To je on. Thank you.
Hezky se tady udržel v rohu, aby ho mohl podrtit. Výtahy. Ty píčo, jakou výhodu teď mám. Aha, mám výhodu, že mě můžou střílet všude od spodu. Je dead? Kurva, jak se to sekne trošku při tom saveu. Jsem slítnul dolů. Ještě jeden. Tady něco musí být. Tady je si secret chat. Ne. Tak jsem čurák, ne? Do prdele, já jsem ho probudil. Do piči. Ten kokot. Ten hodil takovou ránu, až se zem propadla. Kdy ráno vstáváš? Většinou až se vyspím. Já si zakládám na tom, že spánek je velice důležitý. Takže já spím každý den aspoň 7 hodin. Ty vole, tady je tohle, to je secret. Čili to prakticky to znamená, že potom co končím stream, tak vstávám nejdřív za 7 hodin po konci streamu. 7 hodin je luxus. Já si myslím, že 7 hodin není luxus. Já si spíš myslím, že jako 7 hodin by mělo být standard, ale to záleží, jaký je tvůj přístup k životu, no. Ty vole, kdo tam mrdnul ten dina... To je píčus. Kurva! Mej se dispinkat. Jebe, kdo to tady háže? Odrý ještě jeden cíkr. Skurvený poison pavouci. To je krásný krb, ty vole. Takový prostě jednoduše přátelsky vypadající. Employees must wash hands. Já je nechám, ať to tady povraždí. Kolik tadyhle ta hra stojí? Ty vole, tadyhle ta... Tahle rozšířená verze na Steamu. Hele, já nevím, ty vole, já jsem to kupoval. Já nevím, kolik to stojí teď. Fakt nevím, hele, se podívej. Já jsem to kupoval delší dobu zpátky. Ale myslím, že tak... Ty vole, 10 euro. Jak je vždycky vysměje, když je roztrhá ta exploze na sračku. Do píči, kolik jich tam je. Tak. Co, kde je? Tam byl jeden. Jsem asi sejmul. Tohle je spínač. Není, to vypadá tak obvious.
Není tohle Blood Eternal? Není, protože Blood má sice druhý díl, stejně jako Doom 2.16, ale ten druhý díl stojí za hovno na rozdíl toho. Na rozdíl od Eternálu. Na Steamu není, jako tahle hra, ale je, vole. Co se to se trapošíš, ty kokot? Blood Fresh Supply. Budou dneska opičky s balónkama, nebo se můžu už jít v klidu oběsit? Na to nebudu odpovídat, protože když bych ti odpověděl, tak by to znamenalo, že souhlasím s tím, nebo respektive dávám požehnání si to jít hodit. Brabi, díky za 69, hele, nemám v plánu opice, dám ještě tenhle level, budu chrápat. Kurva, to jsme se tu. Kdo tady dribluje s tou skurvenou hlavou useklou? I need a key. No jistě, že jo. Tohle je fakt hot. Velice hot portrét. Kdyby je Dino Crisis. Ale já nevím, výhledově. Výhledově Tom říkal to, Tom říkal, že by to rád viděl, jak to zahraju. A co já bych prostýho koblíška Toma neudělal, že jo? Jestli to vypadá, kdyby to šlo rozbít, ale to tak vypadají všechny ty stěny. Ty kurvo! Ne, vypadnout nechcu. Tam prostě frajer dribluje, ty vole. Dej mi Bitcoin, Tom to chce. Tom chce, abych ti odkázal svůj Bitcoin. Podle mě kecáš. Píče, jsem zpátky tady. I need a key. Kurva, já mám furt jenom ten jeden klíč do psí prdele. A ještě jsem nešel tady, tak je nice. Jakou bídu dostali. Peklo, co mi frčí od gum. I need a key. Čo, jestli tady nebude ty vole nějaký klíč, tak to jebu. Oh, jo, to jsou ty vole, tohle to jsou ty propojovací chodby a tady je někde ten enemák, ten duch. Jo, to je on. Tohle je taková otravná mrtka. Vždycky, když se zjeví, tak do něj můžeš mlátit, ale jinak ne. Ale on se vždycky zjeví, když ti chce dát ránu, takže stačí počkat a naprat mu dvojku přímo do ksichtu. To udělá párkrát a jsi doma. Píčáte na hovno, to loadnu. To chce jeden dobrý dynamit. Tyhle, tohle je velký level, kurva. Nastav si 3D pohled, tohle je 3D. Ne! Luke! Tyhle ty ruky jsou nejhorší.
ty na vás skočej a začnou vás škrtit, ale vám se to nelíbí, protože tenhle hlavní hrdina není prostě jakože, ah, choke me daddy. Secret. Vydáno, páníčku, snad jsem hodný kočko editor, kurva fixen krajles a dost. Tohle je reference na osvícení, jak tady ta borka vstane z vany. Hail to the king. Divino, dík za 18, díků. Čau, čau. Tak jdem back asi, ty vole. Co je ve skříni? Do prdele. Dobrý, máme. A má takzvaně strašáka ve skříni. Lololo. Má stále 69 životů, ty vole, do kolika stream? Dám tady ještě ten level a půjdu. Přece jenom jsou dvě ráno. Stay out. Nope. Čau kusy. Jste jak ten film, kde je motel a dívají se na ně skrz ty skla z druhé strany. Kurva, ale jak se ten film jmenoval. Zlý časy v El Royale, jo, to je ono. Ty vole, sebral jsem normálně knížku, až to zaválo. Kivino, dík za těch 18. I need a key. Jasně, že potřebuju. Počkej, teďka mám kudlu, to znamená, že můžu tam, kde byly ty dveře s kudlou, což bylo, pa. No. Dám tenhle level a půjdu, rovná se, půjdu, pokud někdo nebo něco neopoutá moji pozornost, na češtubu ještě další dvě hodiny. No, asi tak, no. To je docela jako přesná predikce, actually. Ah, knihovna. Ta-ta-ta, you found a secret. Kamo, ale ten vítr je fakt brutál. Já myslím, že potřebuješ v tomhle levelu sebrat všechny ty noty, nebo ne? Já ani nevím. No a jsem v píči, protože nemám skoro munici do brokovnice a to je tady velice na píču. Shells, mrda. Duálky, seems good. Zdá se býti dobré. Samonout Borkura. Borkur má plný ruce práce s tím, aby připravoval party, ale... Když se sebere všechny, jak ti to pustí do secret levelu. Jo, tak to je ono. Já jsem myslím minule neměl ten secret level. Tak, teďko kde byla... Ty píčo! To co mi udělala ta dekorace? Jebe? To je past, že tady je klíč a ty ho sebereš a dostaneš takovouhle nálož. To je slušný, no. Jak je prakticky možné, že dva ze tří holek, se kterýma jsem chodil rok a víc, měli problém s pohlavním stykem kvůli moc úzké hvězdička a potřebovali na to operaci? Tak to je jako unlucky, no. Není to třeba tím, že to není, že by byly moc úzké, ale že ty prostě a jednoduše máš příliš velký péro? Tamhle je oheň, tady asi někde byla ta, jo, tady je ta kudla. Hmm.
nebo byli moc mladé, vy jste čuráci. Na to nepotřebují ty vole potom operaci, na to stačí prostě jenom počkat. Vole. Jsem už byl, do prdele. Ty vole, co to je? Kurva, kde to jsem? No tak to je pěkně na píču. Co mám nechci? Tyhle nekončí to náhodou tady u toho baru, tyhle ten level si pamatuju? Já jsem si to myslel. To mi připomíná absolutně klasický joke. Určitě jste ho neslyšeli. Do psí prdel. Těch dynamitů je v té hře tři prdele. To mám rád. To je reference na osvícení bar. Tady je všechno reference. Ta hra je narvaná těma referencema v skutku. A že by? To vypadá docela nadějně. Jo. Krásných 136 animáků v tomhle levelu, kurva. Miem, díky za 7 měsíců, čauky mňauky, nazdar. Prdolesáku, díky za 69. Co je další level? The Haunting. Bububu, ty malá píčo. Ty vole, life seed získám za jednoho gargoyla. Takový god Minecraft seed. Kdybych byl Sebastian Trousen Trou, tak už to hážu. Nazdar. Skurvy si. Dělej, dej mi ten timing. No. Svině. I need a key. I should acquire a key. Pa, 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 pa. Ještě vstane. Ty vole, to jumpnu. Moc daleko jiná strafe. Jsem dvakrát zmeškal start streamu, už se to řešilo, že jedna streamerka dostala ban za nuditu a psaní jmen na svoje tělo. To je, I need a key. To je dobře. Máš jump boost na to? No jo, teď já mám vlastně ty boty. Jsem píča. I need a key. A jsem tady, na druhé straně. Dřív než bych měl být. Pepsano, to je skvělý, no, že jsi zjistila, že existuje nekopara. Nyní máš zrujnovaný život, nemáš za co. Rád posloužím. Teď je prostě tak krásně zase. Když ten dynamit dopadne přesně kam ho potřebuješ, tak je to tak smooth, takový sweet pocit v této videohře. Miluju to. I need a key. Věděl jsi, že dle výzkumu, že nám přijdou více atraktivní muži, kteří dohráli Might and Magic 7? Hehehehe.
Nice try. I need a key. Kurva, nemám žádný klíč. I need a key. Tak to mě pojeb. Potop se, kurva. OK, jak? Where is the key? Where is the lamp sauce? Mrtko. Gargoyle. No jistě. Jak slítnu do té vody, to je demen. Docela to tam jítnul. On se utopil. Tak, můj první klíč. Fucking finally, cunt. Diggy diggy hole. I am a dwarf and I'm digging a hole. Ty sráči. Boom. Ženy se zajímají jenom o muže, co posílají tuční dona. To je pravda, no. Se podívej na Toma. Tom prostě tady dropnul šťavnatýho ty vole 500 000 v donatech. A doslova prostě jo, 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 Vojto. Loli 2 navštívila můj crib. Takže my teďko my dva teďko naznačuju ti, že my dva nyní. Jsi si jistý, že ho navštívila dobrovolně? Jo, docela jo. Kurva, kde je nějaký další klíč do hajzlu? Vojto, a co my dva? Nic nebude. Nechci s tebou mít nic společného. Nechci s tebou být ani ve stejné místnosti. Dokud mi neodcituješ celou Tool diskografii ve správném pořadí, tak mi nestojíš ani za pohled. Zrcadlo, zrcadlo, zdejší. Za to nestojí. Dobře, Morgano, dobře, tak si táhni za tím zmrdusem, dělej, piš mu zase nějaký sexty do chatu. Kdo se tě vůbec na něco ptal? Kde jsou ty další klíče? Záseky? To nejsou záseky, to jsou savey, je to vlevo nahoře vždycky, když něco savey. To není, že by se sekal stream, to je
přímo ve hře, protože se ukládá. Ha? Tool, to je něco jako Billie Eilish pro boomery. OK, OK, bráško, tak teď si spečetil svůj osud. Nyní si propadl životem, ty malá sračko. Chat, víte, já vím něco, co Loli 2 neví. A sice, že po party budu já spát u Toma. Přesně tak. Jenom já, Tom, jeho krib, jedna manželská postel. Pořádně to ještě roztočíme. Hohoho, ty hody dynamitem, ty vole, jsem jedinej, kdo z toho má zuřící erekci, pokaždý co tak přesně dopadne. Zajímavé, co udělá člověk za půl metru. Co? Jakože přespím u svého dobrého kamaráda, to není za prachy, to je zadarmo. Jak ten dynamit házíš tak daleko? No podržíš to. Kurva, tady už není cesta, musím jít někam zpátky, ty vole, použít někdy klíč. Počkáte, tady cítím secret chat. Tak tady je takováhle vypouklina, vole, jak chceš mi říct, že se neotevře ten secret, tak to by jebka. Moment, já mám nápad, chat. Podle mě to je ve vyšším patře. Nejsem gay, ale $5 je $5. I'm gonna do it for $5. Ty píčo, já to věděl, že tady je. Jarek, type beat. Pojď sem s tím skurveným Jarek type beatem. Na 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 na. Ni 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 ni. Munice. I need a key. Netrapoš se s tím klíčem, už to prdeme. Tak, kde byly dveře, na kterých jsem potřeboval něco? Ty vole, se z toho poseru, z toho menšinu. Ne, to už jsem odevíral. I need a key. Kurva, to je na oheň. Aha, on je hned tady, ten oheň. Jsou věci. Už jdu spát dobrou. Cc. Měj se, koblížku. I need a key. Oko nemám. Jo, ale jste zpátky semhle, tamhle bude ten měsíc.
Doom nebo Blood. No, tak jako krále jenom jeden. Ale Blood je hodně dobrý. I need a key. Co? Kolik je kurva klíčů v tomhle tom levelu? I need a key. No tak tobě dobře jebe, hro. I need a key. Na kotka s Tomem to nevypadá. Já nevím, kde je Tom, hele, Tom tady koukal, jak jsme to hráli s Mášou. Říkal, že se ozve, až to není stažený, nebo kdyby chtěl dát, ale... Buď to nemá stažený, nebo už šel spát, nebo dneska nechce dát. Jedno z toho. Už mi to nejde sebrat. Aha, už mám plno a nemůžu se vyhýlovat, protože jsem nad stovku. Kurva, Vittorio, díky moc za pekelnou částku, 666 korun, děkuju, příteli. Takový hezký 3 šestičky. Možná ještě dostanu i tvé švestičky. Dobré. Do prdele, já už mám plný do Thompsonu, no. Střelíš palice. To prdele. To je taky slepý? No jistě. Tak, to už ti uhoří. Ten spray dává strašný damage. Ty kokot, jak můžeš hrát takovou sračku? Prosím tě, netrapoš sa, když tohle to vyšlo, ty vole, ty jsi ještě nebyl ani ve fotrových koulích, ty zbytečný hovno. Respektuj ty vole hry, který ti vydláždili cestičku ke hrám, který hraješ dneska, ty zoomerská píčo. Co psal ten samej cápek? Eta Grailus, proč nehraješ Rust? To je retard, ty vole, to je debil. On prostě po mně chce, aby hrál ty vole po asi tak 3 letech furt nedodělanou survival ty vole prý alfa mrtku. Když tady můžu hrát absolutně based OG boomer shooter. No no. Já jsem kurva ztracený. Někde musí být dveře na tu píčovinu, co jsem sebral, ale fakt nevím kde. Where is it? Biomutant? Co s ním? No jako až vyjde, no jako zahraju, ale... Jestli vyjde, měl vyjít už tyhle tak snad 2-3 roky zpátky, tyhle v květnu. Tak snad tenhle květen vyjde už konečně. Může by? Ne, jsou jenom... I need a key. Do prdele. Kde je ještě ten jeden klíč?
Ty vás se poseru z tady toho levelu. Má se v píči. Počká, tady ve druhým patře jsem nebyl, myslím. Nebo jo? Haha, to je ono. No jasný, už máme otevříno, tady už je další klíč a jeden. To jsou kokoti, jak mi najíždějí, ty vole. Tu. Dobře se vychrápej, pane Walpole, díky. Ještě jednou za to dono. Tak, teď když mám oko. Tak můžu sem. Do sklípku. Bacha na ty ruce, ty jsou nejhorší. Já ani nevím, co musíš mačkat, když tě chytnou, ty vole. Co musíš mačkat střelbu? Tam něco je, myslím, nějaká klávesa, aby ses tomu bránil. Nice, lepka. Mělo stačit na ten barák tam venku. Do piči, kam jsem to spadnul. Oh kurva. No jistě. Do piči. Protáhneš, se podíváš nahoru nebo dolů textury? Jo no. Nesmíš se dívat nahoru nebo dolů. Jinak se ti zatočí kebule. Pepo, nazval si právě ženy vyskytující se na tomto chatu jako dojnice. Bohužel tě budu muset v rámci nových TOS od 22. zabanovat. Protože co příště? Napíšeš komand vykřičník holky pište nebo co jako? Chat, víte že? Když napíšete vykřičník holky pište do chatu. Tak se vám žádná holka neozve. Ale není to kvůli tomu, že by ten komand nefungoval. Ten komand je naprosto v pořádku. Jenom vy jste skurvený zoufalci a žádná se neozve, bohužel. Ty vole, teďka potřebuji najít cestu z toho baráku.
No, fucking finally. To je nějaký kokenbol toho černá řetězu, ale ne. Klíč Moon Moon. Ty ruce mluvej. No jasný. Počká, to bylo... Do piči. Ne, tady to není. Já to mrdám, kurva, já tak nesnáším ten level design, ty vole. V těle z těch menšnech. Já už to mám. Čas na raketomet, baby. Ha? Co mám teď jako dělat? Aha, ono to jde proplava. To vypadalo, jak kdybych tam neměl vejít. Klasicky zase rybomrdí už tady jsou ready. Tak je mrtvej nebo jak? Není no. Dopí! Špatná zbraň. Já jsem demo Graven, to je nějaká další to, boomer střílečka. Zbytečně bohatej zmrde. Dadek Susi, díky za tier 3 rýsa, posměj měsíc vědě, děkuju moc, bráško. Děkuju, šéfe. Mizím. Jako klasicky jsem to dokončil. Co je tady pěknýho? Jo, to je s těma velkýma ledovýma kusama. Tak, uložíme si to pod názvem Lady, tento save. Ať vím, že jsem přestal tady.